Tak a já už tady mám zmiňovaný model Retreat od Herschelu, což je jeden z další řady v oblíbených baťohů od nich a my se teďka na něj podíváme blíže. Jedná se o středně velký baťoh s objemem 19,5 litrů, váží 830 gramů, což je tak střední váha na baťoh, na výšku má 43 cm, na šířku 13 a na hloubku případně 15. Vejde se vám do něj 15-palcový notebook. Vnitřek i vnějšek je vyroben ze 100% polyesteru. A pojďme se teda teďka podívat, jak je udělaný. Na začátek bych zmínil, že vlastně popruhy jsou takhle dělaný s tím odvětráváním, poměrně vypolstrované záda. Tady máme vývod na sluchátka, stejně tak jako prakticky u každého modelu u Herschelu. Vepředu je takhle malá kapsička, nicméně ta kapsička tam nemá žádný suchý zip ani jiný normální kovový zip, takže úplně bych se možná bál tam něco nechat, abyste to nestratili. Pojďme se podívat dovnitř. Otevírání je klasicky na magnetku. Vnitřek stahujeme, když ho chceme zavřít, a vevnitř teda je jedna velká kapsa, klasika, a tady je to oddělení na ten notebook, což je vlastně vypolstrovaný, je to plyšový, je to poměrně tlustý, takže ten notebook tam je fakt v bezpečí, což je úplně super, na omak je to hrozně příjemný. Vevnitř je potom pozbytek ta velká kapsa tady s malinkou, po straně na suchý zip, kam si můžete dát nějakou drobnost. Jak jsem říkal, jedná se o velmi populární model, nebál bych se s ním chodit kdekoliv po městě, do práce, na schůzku, případně na nějaký meeting, vzal bych si ho i na nějaký výlet, možná i na vícedenní, do letadla se vám v pohodě vejde, takže ideální společník. Tak doufám, že ti video pomohlo a nesáhneš vedle. Nezapomeň, u nás máš dopravu zdarma, odběr na více než 1400 místech, delší dobu na vrácení a rychlé dodání. Tak správně vyber a šup s tím do košíku. A nezapomeň, u nás jedině stylově a prakticky, vždy a všude.